Narodil jsem se v roce 1962 v Září. Kolik máš sourozenců? Mám jednou sestru, která je ode mě mladší o 14 let. Jak často jezdíš do Polska? Nebo tam, kde žije můj tatínek a moja sestra, tak tam jezdím dvakrát do roku, v roce. A kromě toho jsem ještě dvakrát na Slezsku. To znamená 4krát do roka jsem v Polsku. Jaké je tvoje oblíbené jídlo? Moje oblíbené jídlo jsou palačinky. Ty jsi přestěhoval do České republiky. V roce 1992 v září. Jakou funkci máš ve farnosti? Ve farnosti jsem farářem, ale kromě toho mám ještě nějaké jiné další služby. Na co jsem pyšnej, to, že pracuji s neslyšícíma. Už 2,5 roku. To jest pro mě velká radost, protože přestože nemluvím znakový jazyk, tak opravdu mě to baví a vidím, že oni jsou spokojení a mají radost, že tam jsem. A také pracuji v charitě ještě. Jaké máte názory na Stanislava? Myslím, že otázka byla položena příliš všeobecně. Na mše Stanislava Góry. Tak Stanislavovy mše jsou výživné, bych řekla. No, já nevím, tak kázání pro děti je úplně super. Většinou zábavnější než kázání pro dospělé, který je samozřejmě teda jako jinak zajímavý, ale to pro děti je takový jako vtipnější. Jakou funkci se zapojujete do farnosti? Já jsem taková děvečka pro všechno. Pastorační referent se to oficiálně jmenuje. Jak dlouho se znáte se Stanislavem? To vím poměrně přesně, protože v době, kdy jsem sem nastupoval, se mi narodila první dcera, takže podle jejího věku něco přes 3 roky. Tak znám se s ním od té doby, co přišel k nám do farnosti a to úplně nevím, kdy je. Takže jsi znala i toho faráře, co to byl předtím? Pavla Kuneše, jo. A když by se srovnala, ty dva? To se nedá srovnat. Jaké vše byl zábavnější? Jestli Pavla Kuneše nebo Stanislava? No to je ovšem záludná otázka. Tak když tady byl Pavel Kuneš, tak jsem byla dítě, takže ta část, kdy se farář a děti byly zábavnější, protože jsem byla jedna z těch lidí, co byly jako u centru toho dění a zbytek vše byl jako nudný, protože jsem byla dítě. Ale pokud bych to měla říct všeobecně, tak asi Stanislavovy vše jsou zábavnější. Bavilo tě to dřív v kostele? V kostele skutečně mě to nebavilo, přiznávám upřímně. Skutečně chodil jsem tam jenom proto, že rodiče si to přáli. Mně to nic neříkalo. Občas jeden farář mě tam jako zaujal nějakým kázáním, ale jen to kázání bylo zajímavé, všechno ostatní se mi vůbec nelíbilo. Byl jsi křesťan i jako malý? Jako malý jsem byl křesťanem do 14 let. Když jsem měl 14 let, jsem odjel z domova a byl jsem 300 km od domu, byl úplně sám a tehdy jsem přestal být křesťanem. Nebo přestal jsem chodit do kostela. Chodíš do kostela rád, nebo tě to spíš nudí? Jak kdy? Co znamená jak kdy? Podle toho, jestli vstanu brzo nebo pozdě. A když staneš brzo? Tak mě to docela baví. Já teďka vím, že můžete jednou použít to proti mně, já to vím o tom, ale jestli už tady mám být upřímný, tak to budu do konce.
Já jsem jako, já nevím, jak to vy máte, ale já jsem hrozně nerad chodil ke zpovědi. Hrozně nerad. A já jsem opravdu jako, měl s tím velké problémy. A to byl taky důvod, jeden z důvodů, proč já jsem prostě opravdu jako přestal chodit do kostela. Jsem si říkal, chodím do kostela, opravdu chodím ke zpovědi a pořád dělám stejné hříchy. To nemá přece smysl. To je vidět, že to nefunguje. Jo, jsem to tak bral. No a potom druhá věc, že rodiče už mě potom nehlídali, protože já jsem byl 300 km od nich, takže nikdo se mě nevdal. Půjdeš do kostela, no už vstávej, už je potřeba, jo. Tak to byl taky další důvod, proč prostě jsem si mohl spát dlouho a prostě nikdo mě nenutil do něčeho, co prostě jsem nerozuměl. No a co ty? Byla jsi někde u Stanislava zpovědi třeba? A jak to bylo? Byl zlej, přísnej? Ne, jsem nikdy u žádného jiného kněze na zpovědi nebyla. Jo, takže nemáš Já nemám srovnání. s čím to si. To... Mně se na Stanislavovi líbí, že u zpovědi nenadává. A obzvlášť se mi na něm líbí, že se u zpovědi ptá na to, co se nám povedlo, protože spousta knězů se ptá na to, co se nám nepovedlo a Aleš opatrně nadává. Nadává? Jak nadává? No jako prostě já nevím, vždycky, když u něj jsem, tak v podstatě dostanu za něco vynadáno, jako v přátelském duchu, nebo jako nějak, jako, že to člověka někam určitě posune, ale každopádně je dobrý si u té zpovědi uvědomit, že prostě jako když se ten Stanislav zeptá, jako co se mi povedlo, tak já prostě, že se tam jako pitvám hrozně dlouho v těch věcech, co se mi nepovedly a hrozně se na to připravuju jako a hledám všechny ty věci, co se mi nepovedly, takže jdu ke zpovědi většinou docela s debkou. A pak prostě jako odcházím s tím, že jako vlastně je dobrý a plno věcí se mi povedlo a prostě tak, takže to je super. Vzpomínám si, že v 8. třídě měl jsem takového kamaráda, to měl rudé vlasy. A on mi říkal, že jsem tlustěch. Ale byl jsem opravdu tlustěch. Teďka nejsem. Teď jsem jenom v barokním postoji, nebo barokní, víš, co to je barok? Barok to jsou nějaké okulárny všecko, takže to je dokonalost. Jako tehdy mě to můj kamarád Miškanoval. Pořád se smál se mě a mě bylo velmi líto. Já jsem se neměl bránit. Měli jste hodně učitelé? Do té 3. třídy základní školy jsem měl velmi hodné, ale v 8. třídě, jak jsem už byl, tak mě jsem měl profesora, který vždycky před třídou mě trošku šikanoval a říkal, že nikdy v životě nic nedosáhnu, nikdy nic nedosáhnu. Já jsem hrozně tím trpěl. No a potom právě, jak říká Martin, kolem 17 let, jak mi bylo skoro 17 let, tak já jsem přišel jednomu panu faráři říct, že já z církví končím. Já jsem prostě chtěl se vypsat z církve. No a on se jako mě podíval a říkal, jo, chápu, v pořádku. Já jsem byl překvapený. Proč farář neobhajuje, nediskutuje a tak dále. On se tak na mě podíval a mu řekl, ale víš, ty si nikdy nepoznal Ježíše Krista. Nikdy se odpověděl na otázku, kým on byl. Na tom okamžiku ta jeho odpověď na to ve mně způsobila, že jsem opravdu začal číst o Ježíši Kristu, začal jsem se tím zabývat, jestli opravdu Ježíš byl lhář, nebo byl psychicky nemocen, anebo je to pravda. Jo? Tak jsem se musel to všechno odpovědět na ty otázky. No a došel jsem do závěru, že žel, je to pravda. Žel, protože já už jsem byl zvyklý na to, že už to kostela nechodím, ale už jako nechtěl jsem nic měnit. No a já jsem právě obrátil se, to znamená svou konverze, a jsem poznal vrstevníky, kteří byli v církvi protestantské. Jaký máte názory na Stanislava? No, mohl bych namítnout, že je to velmi široce položená otázka, ale já si ho
vážím předně proto, že dokáže prostě vlastně sám nebo s mojí jako poměrně chaotickou pomocí takhle velkou farnost, kde prostě funguje skoro 200 dobrovolníků, kteří vyvíjejí různé jako aktivity a potřebují k tomu různé věci, takže to dokáže jako ukočírovat. On má dobrou schopnost různě jako věci delegovat, jak rád říká, prostě přehazovat tu zodpovědnost tam, kde je to potřeba, a má schopnost věci urovnávat takový jako diplomat. Mně, protože já jsem taky jako někdy víc drsňák, tak mě to někdy dělá problém, že Stanislav je takový jako vyvažovač, všechno chce mít, se všema chce být vlastně jakoby za dobře. Já mám někdy pocit, že by si měl víc dupnout a prosadit nějaký názor, ale z dlouhodobé perspektivy mám pocit, že jako dělá správně, no. že ta jeho funkce jako faráře je skutečně jakoby snažit se hledat ten konsenzus. A já ze svý míň zodpovědný funkce si můžu občas dovolit něco hrotit, takže se v tomhle myslím jako hezky doplňuje. Děláš raději dětské nebo normální vši? To je velmi hezká otázka. Děkuji za zájem. Mám hrozně rád děti, protože sám nemám vlastní. Proto pro mě je to taková příležitost se cítit jako tatínek. Proto mám hrozně rád, ale z druhé strany mám trošku trému, ne trošku, mám velkou trému, jak to mi dopadne. To, že už jsem tady skoro 9 let, což je velmi dlouho, tak se mi zdá, že všechny děti si říkají, to už povídal, to už znám, a změní kartu. Proto trošku mám takovou trému a trošku se bojím a stydím, ale mám radši ten čas na to pro rodiny s dětmi. Jak se ti líbí, když Stanislav podkládá otázky dětem v kostele? No, líbí se mi to, že jsme do toho zapojeni. A líbí se ti třeba, jak kreslíme obrázky? Nebo? Jo, protože potom se tam třeba ty menší děti nenudějí. Co si myslíš na délku uší? No, mohlo by to být kratší. A vadí ti to? Někdy. Proč se stal knězem? Já jsem měl dívenku, s kterou jsem chodil. Jmenovala se... No, nevím, jestli můžu prozrazovat, tak je velmi intimní. Ale byla to holka, samozřejmě. A my jsme už mysleli, že budeme kamarádi navždycky, ale v roce, kdy jsem už měl jsem udělat maturitu a měl jsem se rozhodovat, co dál. Pocítil jsem vnitřně, že budu šťastný, kdy moje rodina bude mnohem větší, než jenom Bohumila, kde jsem už prozradil jméno, a jmenovala se Bohuša v polštině. A prostě, že mám mít mnohem více dětí, než jenom z ní. A jsem s tím Pánem Bohem se trošku tak prál. Nechtěl jsem, protože jsem chtěl mít manželku a děti. Ale jsem vnímal, že budu šťastný jenom tehdy opravdu, že se rozhodnu být knězem. Jak jsi říkal, že jsi cítil, že budeš šťastný jako nejvíc, když budeš knězem, dovedeš si představit, že by se tehdy nestal knězem, ale měl si tu rodinu a stejně si byl jako šťastný a žil jako s Bohem a že ta cesta mohla být jiná a bylo by to stejně dobrý? Jako je pravda, že já jsem tehdy měl velké komplexy, jo, jak vypadám. Já jsem si říkal, že jsem příliš tlustý, že mám příliš velké rty a velký nos a jedno ucho, které trošku není symetrické. A jsem si myslel, že určitě žádná taková dívenka, která by mě chtěla, se by nenašla, kromě tej Bohumíly, jako jo. Ale myslím si, že v současné době já mám děti velmi rád. A já jsem naučený se mít je rád a objímat až ve věku 20 několika let. To znamená, že už jsem byl opravdu dospělej.
Myslím si, že já jsem velmi nepraktický. To by tady jeden pán mohl říci o tom, ale možná to je s tím, že právě jsem jako už potom šel do seminárium, že už prostě jako nebyl kontakt s takovou skutečností, jo, normální, proto já neumím vařit, jo, neumím dělat nějaké domácí práce, jo, v tom jsem velmi, takže řad Lucinka nebo Klárka, nebo jo, kdyby někdo z vás si mě vzal jako za manžela, tak opravdu se obávám, že byste měli ze mnou velmi špatný život. Takže myslím si, že teďka určitě už bych se neženil. To vím, i kdyby bylo zdobrovolněný celibát, protože jak víte, teďka musí být jako v celibátu, ale možná jednou to nebude jako povinné. Ale já už bych se neženil, protože bych tomu svou manželku učinil velmi nešťastnou. To je popřes svou nepraktičnost. No a zažila to třeba na táboře? Myslím, že on je schopný jako se z něj stát něco jako ostatní lidi, aby uvolnit se a běhat se. No. Jo, no. Dořekni to. Že je schopný stát se něčím jako ostatní lidi, jak to myslíš? Jako, že čekáš, když je kněz, takže se bude chovat nějak jinak. Ne, že nebo kněz jsou jako takový uzavřený prostě kněz a třeba u bratrance je kněz, co chodí v nějakém oblečení tam a tak, že mají vlastně do kněžství a že se nezabývají ani tolik jinými aktivitama. Jo, že jako... Nějaký ty tábory to neřeší a nic. A Stanislav takový není. Stanislav takový není. Myslíš, že to špatně? Není právě, že mě nejsympatičnější asi ze všech knězů, to, co jsem kdy poznala, že je takový. Evo, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a jako křestní jméno dostáváš ve náš věk.